Hezký den, dámy a pánové, dnes je úterý 7. července a od mikrofonu vás za společnost X-Ray Broker zdraví Jaroslav Richta. My jsme se teď pár dnů neslyšeli, protože včera byl tady svátek, v pátek jsem měl já zase jako menší, možná spíš větší technické problémy s videem, takže se nakonec video nekonalo a proto jenom takový stručný recap toho, co se odehrálo za těch posledních pár dnů. Já v podstatě chci říct jenom pár věcí a tím, jak to je dnešní sance, jak to je páteční. V tom minulém týdnu jednoznačně zdá se tím klíčovým fundamentem číslo jedna byly ty výsledky non-farm payrolls, které byly zveřejněny ve čtvrtek, protože pátek byl v Americe svátek pro změnu. A tam se ukázalo, že opravdu ten růst zaměstnanosti pokračuje, což byla velmi dobrá zpráva. Celkově ten počet zaměstnaných vzrostl nějakých 137 milionů osob, s tím, že v Amerika vytvořil nějakých 3,8 milionů pracovních míst, čekalo se méně. Do ty poslední dva měsíce jsme vytvořili nějakých 7, něco milionů. Takže tohle určitě pomáhalo stabilizovat ten sentiment na finančních trzích a pomáhalo to k tomu, že ty indexy si dokázaly podržet a ještě částečně navýšit ty své pozice navzdory všem těm zprávám týkajícím se koronaviru samozřejmě. No a včera pro změnu zase ten růst pokračoval. Viděli jsme, že Amerika 1,7%, Dow Jones 1,5%, S&P, Nasdaq to hodně táhnul včera 2,21%, vlastně další historické maximum, přičemž třeba Amazon prolomil hranici $3,000, takže ty technologie to dál táhnou, plus ale to byla taková docela bizarní zpráva z Číny, kdy náladě ráno hodně pomohly zprávy, kdy na titulce China Securities Times vyšel článek o tom, že udržování zdravého bičího trhu je v Číně nyní po pandemii zapotřebí více než kdykoliv předtím. Na to reagovaly čínské akcie růstem nějakých 6%, dnes ten CSI 300 dostal nějaký 1,8%. Trh si to vložil tak, že jedním z cílů vlády čínské bude to podporovat právě ceny akcí, ceny finančních aktiv, že by to mohlo odstartovat nějaký výraznější bičí trend právě na akciových indexech, což pozitivně, na což pozitivně reagovaly také indexy napříč celým světem. Tohle byla zpráva, která tady proletá, to byl důvod, proč ty čínské akcie včera tak výrazně rostly a ta radost z toho růstu, jestli tak můžu nazvat, se částečně přelila právě i mimo Čínu. Tady vidíme včera 6,37% šanghajský index, dnes 1,88%. Zajímavá politika fiskální zdá se, jestli něco takového opravdu bude její součástí. Každopádně asi mě to úplně moc nepřekvapuje. Ten sentiment na trzích zůstává pozitivní. Zůstává v Asii, v Americe, v Evropě lehce ztrácíme, každopádně spíše korigujeme jenom mírně, co se týče toho včerejšího růstu. V každém případě ale, když se podívám na to ocenění akcí včera, tak jak jsem říkal, Nasdaq 10 400, v podstatě historické maximum, a když mrkneme na ten americký S&P 500, tak tam na tom maximu ještě nejsme. Ještě tam stále máme nějaký prostor k tomu, než se tam dostaneme. Každopádně i tady ty ceny zůstávají relativně vysoko. Jestli si vzpomínáte ještě tady na ten 5 nebo 6% propad, který nastal někdy v začátkem toho června, tak se více méně podařilo jej do značné míry zlikvidovat. Ještě tam úplně nejsme, ale ten propad byl v podstatě jednorázovou záležitostí, tak jak jsme asi tak nějak jako se o tom bavili, tuším. Nějaká velká návaznost tam nebyla. Samozřejmě v tom novém týdnu budeme i nadále sledovat hlavně jakékoliv zprávy týkající se korony. Když mrkneme na ta nová čísla, tak celkově už téměř 13 milionů nakažených, přičemž ty počty nakažených rostou stále rychleji. Už se normálně držíme na nějakých 200 tisících, včera to bylo 208 tisíc celosvětově, což je další rekord. Ty počty obětí zatím relativně stabilní. Uvidíme, jestli tam začne to zpoždění nějakým způsobem se projevovat nebo nikoliv. Zatím se to drží kolem těch hruba 5 000, no a pokud se podíváme do Spojených států, což je asi nejvíce sledovaná země, tak 3 miliony nakažených, 132 tisíc obětí a ty počty nakažených tady začínají růst o nějakých 50 tisíc běžně. Jo, předtím, než se nastartovala ta druhá vlna, to byla polovina zhruba. Když mrkneme na počty obětí, každopádně tak tady rovněž. Zatím nesledujeme žádný nárůst. Uvidíme, ještě si budeme muset třeba pár dnů počkat.
Teď zatím ty kapacity na jednotka intenzivní péče jsou stále k dispozici, což samozřejmě hodně snižuje ty počty obětí, ale třeba v Houstonu, jak už jsme se bavili v minulém týdnu, tam už začali přesahovat. Takže samozřejmě pokud by ty počty nakažených a hospitalizovaných dál rostly a ty kapacity přestaly stačit, tak ty počty obětí budou pravděpodobně výrazně narůstat. A to se zatím neděje, tam ty čísla zůstávají relativně pod kontrolou, což je určitě pozitivní záležitostí. Jinak z takových těch dalších zprávyček, co jsem se tady tak vypsal, co jsem ještě nestihl třeba v ten pátek, mě zaujaly, tak Evropská unie jedná s Gilead Sciences o zajištění dodávek Remdesiviru. Španělsko registruje 49% propad v počtu osob na nucené dovolené, což je určitě pozitivní záležitost. Španělsko jako takové začíná dostávat do nějaké normálnější situace. Párkrát jsme se tady bavili o Wirecard, o tom jejich průšvihu účetním, tak jsem četl, že německá Deutsche Bank údajně uvažuje o akvizici Wirecard, což mi přijde jako docela zajímavý nápad, pokud by tam samozřejmě ten účetní problém nebyl ještě třeba větší. Taky bych se rád podíval na čísla o tom, jakým způsobem zase začínají létat Američani ve Spojených státech, protože ta čísla začínají docela pěkně narůstat. Víte, že třeba za pátek to bylo, myslím, pátého, ne, sobota, neděle, to je jedno, tak už letělo nějakých 732 tisíc osob. V podstatě normálně už se držíme kolem těch 700 tisíc. V průměru touto dobou letalo 2,1, 2,3, 2,7, řekněme třeba 2,3 milionu. Takže jsme v podstatě na jedné třetině, dá se říci. A ta čísla docela pěkně rostou v těch posledních týdnech, takže tady taky takový signál že ta situace se i v tomhletom ohledu začíná trošku stabilizovat. Pořád ještě zdaleka nejsme na těch 100%, ale ty čísla pěkně rostou, což je určitě pozitivní a uvidíme, jestli to bude i nadále pokračovat, tak to bude signál i pro celou tu ekonomiku jako takovou, pro ten nejcitlivější biznesy, jako je právě třeba hotel, jako jsou třeba hotely a cestovní ruch a ty věci. Takže další z takových těch signálů toho, že postupně to pokračující zotování nějakým způsobem je tady s námi. S tím, že třeba včera byly zveřejněny výsledky další vlastně makro ze Spojených států, to je minulý týden. Když se podíváme, tak tam bylo ISM-ko pro sektor služeb a také velmi příjemné překvapení. Čekalo se 50 bodů, nakonec 50,7, nebo 57,1, pardon. Takže další se signálu, že ta ekonomika je na tom relativně lépe, nebo výrazně lépe, než na tom předcházející měsíci. A teď bude klíčové to, jestli to zotavení prostě nezastaví, nebo to zotavování nezastaví druhá vlna koronaviru ve státech a v těch dalších zemích. To je asi všechno, pak ještě jsem si tady poznamenal, mrkněme se na ropu, protože byly zveřejněny nové výsledky toho rig count, to znamená, jsou ty mašiny, které vrtají nové vrty ve Spojených státech. Víte, že my jsme sice klesli zase, ale začíná se to tak nějak stabilizovat kolem 200. V případě toho Baker Hughes indikátoru, Baker Hughes je jedna z těch největších firma, která ty vrty provozuje. Tam jsme na nějakých 185 celkově ve Spojených státech, by jsme měli být na nějakých 263. Samozřejmě prudký propad, ale jakási takási stabilizace na těch 200. Když mrkneme na to, jak se to projevuje, nebo nejenom tady tohle, ale jak vůbec celá ta krize doléhá na americkou těžbu, tak vidíme, že jsme se ustali na nějakých 11 milionech barelů. Spadli jsme z nějakých, řekněme, 13 na 11, to znamená 2 miliony barelů propad u těžby a to zdá se stačí k tomu, aby se dařilo jakýmsi způsobem vybalancovat tu nabídku s poptávkou, obzvlášť v situaci, kdy ta poptávka se začíná postupně vracet. Takže docela slušná záležitost. Nakonec opravdu Amerika čistě tržně prostě se přidala v podstatě k OPECu, který rovněž snižoval tu svoji produkci. OPEC je tuším na nějakých kolika 7 milionech, jestli se dobře pamatuju, 7, 9, něco takového. Takže to přispívá samozřejmě k vybalancování toho globálního výpadku
poptávky po ropě. A je to tak jeden z důvodů, proč nám ta ropa v minulých dnech se dokázala nějakým způsobem taky stabilizovat. Když se podíváme na VTIčko, tak jsme na nějakých $30, v případě Brentu 42, $43 za barel. Držíme se tam zatím, možná se tam vytváří nějaký prostor k nějakému postupnému dalšímu růstu, pokud by se uklidnila ta situace, nebo dál se zlepšovala ta situace ohledně světové a ohledně americké poptávky. Mrkneme-li na to, co se děje na těch jednotlivých měnových párech, tak řekl bych relativně stabilní situace. Včera mírný růst eurodolaru na 1,13, ale tady se držíme v nějakém tom konsolidačním pásmu, ve kterém jsme od začátku minulého měsíce. Libra, dá se říci podobná situace, tady konsolidujeme v podstatě už od března, víceméně v tom pásmu 1,21, že 1,27, teď jsme nějaký 1,25. Japonec stabilní včera i v koncem toho minulého týdne, tam žádná velká změna, Kanaďan na tom byl podobně a ty rizikovější měny jako Australan, Novozelanďan přeci jenom dokázali z toho pozitivního sentimentu na trzích ještě něco vytěžit i v průběhu té včerejší seance, kdy pokračovali v tom svém postupném růstu. Zlato $1,784, tady si pohráváme s tou 1800 stále, stříbro už se dostal nad $18 za unci a ropu na tu už jsme se dívali. Bitcoin nám taky se trošku zvednul, ale pořád jsme kolem těch $9,000. Takže tolik asi k tomu včerejšku, jenom takovému stručnému recapu toho, co se momentálně na trzích děje. Když se podíváme na tu dnešní seanci, tak měli jsme tam zasedání Australské centrální banky, která teda nepřekvapila, sazby zůstaly bez změny. A z těch dalších věcí průmyslová produkce v Německu 8 hodin, ceny domů v Británii v 9.30, a kanadský PMI Amerika, jak vidíte, dnes bez dat nějakých těch významnějších. Máme tam ten Jones report z Ameriky z pracovního trhu. Může být potenciálně zajímavé, ale jinak o tom makru to dnes asi až tak úplně nebude. Tím pádem velká pozornost se bude dál věnovat hlavně těm politicko-pandemickým, jestli to tak můžu nazvat, tématům, které vlastně momentálně jsou pro finanční trhy klíčové. Ještě teda závěrem pohled na ty futures, tady jak vidíte, nám lehce klesají, ale není to nic velkého, obzvlášť vzhledem tomu, jak pěkně nám ty indexy včera vydostly v Evropě, jsme konec konců dostali ještě něco více v řadě případů. Na nízkých objemech samozřejmě. Takže tolik vše ode mě, dámy a pánové, děkuji za pozornost, sledujte nás na našich sociálních sítích. Ne, vlastně. Já bych úplně zapomněl, že mám ještě vaše dotazy. Dobrý, takže zpátky. To je všechno k tomu tržnímu tématu a teď se pojďme podívat na ty vaše dotazy, které jste mi zanechali ještě ve čtvrtek pod mým videokomentářem. Já jsem si říkal, že mi to nehraje. Tak, že neznáte GMKN, nevadí, není to tak sexy firma jako třeba Amazon a já ji včera stejně nakoupil, ale tak byste mohli příště říct něco o ruských akcích obecně. Já se o Rusko celkem zajímám. A stále nechápu, proč mají tak nízký price to earnings porovnání třeba s Amerikou nebo Evropou. No, je to proto, že je to prostě Rusko. Tam jako já bych v tom nic komplikovaného nehledal. Spousta společností si ještě pamatuje, když se rozjížděl třeba, a obzvláště těžařský, když se rozjížděla v Rusku třeba těžba ropy, tak jim to tam navrtali a potom jim to Rusové znárodnili a tak dále. Samozřejmě teď už je asi Rusko trošku jiné za Putina, ale pořád je to trochu riziková země. Už jenom třeba kvůli tomu, že země závislá na ropě, přijde nějaká větší krize, může jako výrazně třeba oslabit rubl, dostat se do problému ekonomika. Je to prostě rizikovější země a investoři se do ní úplně nehrnou, proto ty prémium jsou tam prostě větší. Tak GMKN, to je teda nějaký ten Nikl, ne? Jestli se dobře vzpomínám. GMKN. Jo. Jaké jsou tam ty valuace? Jo, já nevím, proč to tady je, tak... Když to dám, ani... Jo, OK. Tak máme nějaký 39 miliard, 5-6 miliard nám vydělávají, plus minus cashflow je zhruba podobné. 6,9,
Asi je to na té menší straně, ale oni ty těžařské společnosti mají takhle nízké ty násobky momentálně. Možná 10, 11, 12, no, tak možná je to ještě ta výrazně nižší. Ale jo, vlastně ty ruské společnosti jsou levnější a je to si myslím hlavně spojeno s tímto důvodem. No. Ještě tam máte jako riziko, že ten stát do toho nějakým způsobem zasáhne a bude. A když tohle je ruská společnost, je tam toto riziko asi menší. Přímo ruská, nebo nevím, kdo to vlastní. Jestli to je přímo 100% ruská společnost, nevím, nevím. Tak, jestli se oplatí firmu shortovat před vyplatěním dividendy, no rozhodně ne, tam není žádný prostor, kdyby to by bylo velice jednoduché. Jo, takže tady jako, pokud to shortujete, tak v podstatě vy jste ta firma, která to dividendu vyplácíte, takže na tom nic nevyděláte. Názor na Unibail, Rodamco, Westfield. Vůbec nevím, co to je. Unibail. Real Estate Investment Trust, OK. Takže nějaký REIT, prostě, který se zabývá Evropou. No, asi klasický REIT, prostě mají v portfoliu nějaké nemovitosti, které jim teďka vydělávají trošku méně, proto se ty akcie propadly, pravděpodobně budou hodně napákovaní, tak jak to u REITu bývá. O 26 miliard dluh. Jo, tak to je prostě klasická situace u REITu. A já osobně do nich úplně moc nedělám, takže není to můj oblíbený, není to můj oblíbený trh a každopádně pokud se všechno stabilizuje, to je taková oblíbená větička, která platí. Tam je to všechno o té koruně. Prostě pokud se to stabilizuje, ekonomika se vrátí tam, kde je, tak samozřejmě i ty ceny těch akcí REITů budou zpět. Jo, zjevně spousta z nich by už dávno zbankrotovala, nebýt té masivní podpory centrálních bank, která ale prostě neodejde a která tady s námi nadále bude, takže jsou schopni financovat ty své dluhy úplně v pohodě, bez ohledu na to, jestli jim plyne nějaké cashflow, zdá se, z těch jejich nemovitostí, které třeba teď můžou být v nějakých problémech. Ale nevím, vůbec nevím, jaký státy se pohybují, vůbec nevím, jak se jich to všechno dotklo, takže těžko to komentovat. Dobrý den, asi se ptám hloupě, ale je množství akcí omezeno svojí počáteční emisí, nebo si mohou firmy v případě potřeby natisknout nové akcie? Tak rozhodně není omezeno počáteční emisí, určitě můžou vydat nové akcie. To je to jeden z normálních druhů financování. Třeba když chtějí koupit nějakou společnost, tak můžou třeba zaplatit té společnosti emisí svých vlastních akcí. Jo, to se běžně dělá. A takže toto číslo je proměnlivé. Jak jednak může klesat, tak může, když dělají buybacky, tak může růst, když vydávají nové akcie. Dobrý den, pane Bárto. Cením si vašich konzultací ohledně poradenství při investování do cenných papírů. Mohli byste prosím projet firmu Okado na Bloombergu. Tak prosím vás, já nejsem Barta, to si pletete s tím druhým zpěvákem, já jsem ten jiný zpěvák z Rakajnu, takže jenom pro pořádek. A mohl byste teda na nějakou firmu, víte co, já, jako, dneska je tam těch dotazů málo, takže proč ne, ale já vůbec nevím, co se tady děje. Okado, vůbec nevím, co to je. Okado Group London. Nejdřív se půjdu podívat, co to vůbec dělá. Distribute a wide range of retail consumer products. Company provides home delivery wide range of... To je tak široké na mě, že asi dodávají nějaké zboží a domácnosti, že by nějaký dovoz, rozvoz věcí možná. Milion market cap, tak to nebude asi úplně malá společnost. A zjevně se jim úplně nedaří vydělávat, ale asi je to nějaká ještě růstová společnost. Vidím tady ty za tempo růstu a tržeb. Jo, asi nějaká růstová, která ještě nevydělává, pořád investují do toho, aby mohli vydělávat do budoucna. Ale tady zatím ten výhled pro tržby, pro cashflow je tady stále negativní. Jo, těžko to nějak jako oceňovat. Takže ta valuace mi přijde docela vysoká, vzhledem tomu, že se prodávají za nějakých 7 násobek třeba tržeb.
Ale říkám, těžko cokoliv hodnotit. AT&T dotaz a dotaz na Oracle, tak pojďme se to podívat. Ani jednu z těch firm úplně moc nesleduju. Na AT&T jsme se užívali, tam samozřejmě obrovský dluh, ale už jsme se bavili o tom, že těhle si to relativně dovolit můžou, i když ten dluh je i tak velký. Myslím, že vydělávají nějakých 16 miliard, mají v podstatě dluh 189, takže více než desetinásobně čistého příjmu, ale oni mají jako masivní cashflow 27 miliard, takže to je plus minus v pohodě. Řekněme, že se prodávají za desetinásobek nějakého price earnings, free cashflow výhledově, což je asi docela v pohodě, desetinásobek je fajn, ta firma neroste, nebo tržby respektive moc nerostou, takže proto i ten násobek je tak nízký, ale jako určitě nemůžu říct, že je drahá. Jenom do telekomunikací, to všichni asi znáte. Ten business je stabilní, solidní, tady budou pravděpodobně ještě dlouhou dobu. Asi nemůžeme očekávat od té firmy nějaký obří růst, ale zároveň je tam asi nějaký slušný margin of safety, takže nemám moc, co bych dodal. No. Rozumně oceněná firma, která asi moc neproste do budoucna. Takže nějaký dividendy vám budou vyplácet, kolik oni mají. Dividenda 6% indikovaná. Což je pro určitou skupinu investorů asi úplně fajn. A Oracle, já úplně nevím, co přesně oni dělají. Já od nich používám jejich virtual machine. Oni určitě dělají ještě spoustu takových dalších věcí, ale já úplně neznám to jejich produktové portfolio. Já jenom tady tohle, co používám, tak to znám. Taky společnost teda asi bůh ví jak nemá nějaký výhled pro růst tržeb. To znamená, to by se mělo podepsat na té valuaci 10 miliard net income, 10 miliard plus minus, řekněme, nebo 11, 12 plus minus free cash flow a ten multiple tady bude nějakých kolik 17. To už mi přijde trošku možná i víc, jako jo, než vzhledem tomu, že úplně moc nerostou. Dluh taky není úplně nejmenší, ale budíš. Ale oni mají hodně cash, takže to je v pohodě vlastně, jak to tady vidím. Takže ten dluh je v pohodě. A možná i protože jsou tak v pohodě finančně, tak tady ten multiple je trošku větší, jo, než by třeba bych řekl, že jsou levní třeba na nějakých 13. Jo. Ale když si vezmeme ten cash, odečtete, tak ta valuace může být relativně v pohodě. Nevidím tam nic, co by mě úplně nějak jako liskalo do jak by úplně mi jako do očí bylo nějaký velký průšvih. No. Drží se na nějakých úrovních jako z toho roku 2019, moc nerostly. Samozřejmě tady ten nákup byl lepší než tady, a to asi u všech akcí. No. OK valuace, řekl bych. Ale říkám, já úplně neznám to jejich produktové portfolio, nevím, jaké tam jsou rizika, šance do budoucna. Znamená mi jeden jejich velmi malý produkt. Já to nic neplatím, tak nevím, kdy na tom vydělávají. Ale určitě tady někdo z vás se sleduje mnohem víc, takže pokud už tak něco víte zajímavého, tak napište tady Vojtovi do komentáře a dozví se třeba od vás víc než ode mě. Takže tolik všechno. To je teda pro dnešek vše už definitivně. Samozřejmě máte nějaké dotazy, pište pod dnešní ranní komentář. Jak připomínám, zítra zase se vrací naše povídání o trzích s Lukášem a s Tomášem, takže jste určitě všichni zváni. No a já se s vámi zase, vy se se mnou uslyšíte zase během zítřejšího rána a ranního komentáře. Takže děkuji za pozornost, mějte se hezky a naslyšenou.